Začalo to chrůstama. Rozvykládali sa stareček Pagáč. A zavinil jsem to já, lebo když byli našemu Franckovi 2 roky, dal jsem mu do ručenky chrůsta a ten ho na dlanice tak lechtal, že sa malučký Francek aj počural. A od tej doby byl za chrůstama jak zdivočelý. No, včírka už má 7 roků, ale co provedl, s tým jsem nepočítal. Bylo to jaksi v 2. týdnu května, když jeho tata vybřeskli na dvorku. Co tady ještě zgůňáš? Hybaj na Májovu! Francek proletěl vrátkama jak splašené hříbia a když zahybal kolem starostového sádku, uhlédl chrůsta, jak krůží nad malou trnečku. Honil ho baranicu, dokáž ho nesrazil. A potom ještě třepal stromkem lestine, který nespadne. A spadli. 5 chrůstů si nesl jak poklad. 4 v kapci, 1 v hrsti. Ještě ani neozvonilo a už čapěl mezi klučískama u křtitelnice. Najednou co si frnglo Franckovi nad hlavou. Chrůsti sa mu vyškrábali z kapce a jeden už krůžil jak jestřáb kolem světelek u svatého Josefa. Francka polel horko a ustrašeno sa rozhlédl. Vtem zakrůžil 2. chrůst a nabral si to rovnou k hlavnímu oltářu. Jak kostelník Míšek uhlédli chrůsta, zaťali hubu, že sa jim brada obtúlala s nosem, láb za šák, našponovali sa jak žaba na obrovnání a smích po něm a smích ještě jednu. Jenom to hvízdlo a trefili 3 svíčky a květináč. Přitom zakopli otepich a zvalili sa jak poťatí. Když sa postavili na nohy, natáhli krk jak žirafa a rozhlédli sa kolem. Jedno oko přivřeli, že ho měli jak důrku od kabáta a druhé vypleštili jak kačení vajce. Proletěli mezi milistrantama a vpadli mezi klučiska jak hrom. A v této chumelenici ten somár pastýřů jak jedovaté hadisko zasičál. To henkaj Francek! Hrozný ortel byl vynesený. Lutoval jsem Francka, který sa svrkl, že nebyl větší jak chrůst a strýc kostelník nad ním zase vyrůstl jak vemblůd. Snádaj ty 2 hrby měli. Co si zavrčali o sviňách, krev sa jim navalila do hlavy a z toho zbělal jak archanděl. Ani zerzavé dvěrsa od márnice by tak hrozivo nezavrzali jak kostelník zubama. Míšek už měli včilkaj obě očiska vyvalené jak kocůr, když tlačí doplev a skočili na chudáka Francka. Lízo z jedné strany, líz z druhé, hnedka jim z nosa vyletěla svíca jak travnica. Chlobo po krku, géz do chrbta, gáb za uši, smí kolem oltáře a už ho tahli do zákristie jak sísla. Tak za sebou přibůchli dvěrca, že věčné světelko v červeném kalíšku zhaslo, přitískli Francka k ornátovej almaře a mlátili ho hlava nehlava s hřevem. Tož ty tak, ty antikriste, toto se dělá na místě posvětěném, co ty Lucifere? Půšťat chrůstý somáre jeden, já tě naučím. A plézk ho po hubě, hnedka mu v gaťách vrzlo. To ale neměl být ještě konec jeho utrpení, lebo když ho kostelník tahli, jak zařmění před hroznou bůřku bylo zavrčání oca jeho rodného. Ej, dočkaj, raubířu, až dolezeš dom. Až do tmy čapěl Francek za humnama a potom se šúdal kolem chlévu, když ucítil za krkem tlapu jak ladivo. Tata ho stískli jak koťacko a vyzváňali, že ho zřežu až sa celý, ale s těma řečima stejnak došli pozdě, lebo Francek už měl navalené plné gatečky a smrděl jak dudek. Nakonec ho hodili na pec a šli na obecní zapít zlost. Mezitím, co mamička vyšli nahlédnu do chléba, slézl Francek potichučky z pece a hýbaj do síně. Tam opatrno zdělal gatečky a namočil si zadeček do putenky z vodu, lebo mu tak hořál, že to jenom zasičalo.
a potem trap zpátky na pec, zalézl po duchnu a usnul. Uběhl týden a otec byl ještě furt s Franckem na válečnej noze. Jednu kača, teda Franckova mama, vyšla z chléva a že starý musíš jí zavést jalůvku k Bíčkovi. A to sa otec pagáč vypravili a vyvedli jalovicu z chléva. Díval jsem sa z výměnku a najednou vidím, jak sa Francek přitočil potichučky k jalůvce a posadil jí pod ocas chrůsta. Otec jedným okem do fajky, druhým na jalůvku zavrčalí. Soj, potvoro! No ba, stát můžeš ty, myslel jsem si, lebo nemáš u zadku chrůsta. Jalůvka postavila ocas jak hromosvod a tak škubla hlavu, že tatovi přeletěla fajka i se sirkama přes hlavu a baranica jim spadla přes oči. Včírka i začal kolotoč. Jalovica oběhla třikrát dvorek s hlavou důle jak v Bíší aréně a tahla oca za sebou, lebo provázek sa jim zasekl kolem ruky a nejaného vysmeknout. Francek nahlédal za drvama jak tujík a čekal, jak to dopadne. Najednou proletěla jalůvka i s ocem kolem Francka a rovnou proti zahrádce. Bránka uletěla jak řepa a tata urazili hlavou kamenný hrnec, který byl napichnutý na palése u plota. Francek sa jenému šťůřil a pronésl. Všilkaj bych sa měl, tati, obtatka mají tak napilno. Otec v letu zapackovali ohrabě a zapichli sa nosem do zahrádky, hnedka i vyvalili hnízdo krtku aj s mladýma. Jak si sa jim podařilo dostat sa na nohy, ale jalůvka jela jak šnelcůk rovnou proti zavřenej mlatevni. Uvráca ale zarazila, otočila špagáca úškubl a tata velikým oblúkem proletěli s hnilýma deskama do mlatevně. Ostala po nich jenom černá džúra jak po zlodějovi. Řvali jak z nápovědy a když vylézli ven, byli dodrápaní, jak kdyby na nich vletěl pelech koček. Vypluli plevy aj z hlinu a ze sakrama letěli do izby v proflintu, že tu potvoru rohatu zastřelil na fleku jak schoža. Francek z uctivej dálky vynesl rozsudek. Tož tak, to máte za ty kostelové chrůsty. A kostelník? Ten to ještě chytnul, však dočkajte. Tata jalůvku nezastřelili. Neměli doma ani jeden patron. A kostelník, když jednu odzvonili na věži, zpátky už nešli, ale jeli po zadku až důle, lebo jim kdosi na schody vylil erteplovou máčku.